Eureka! Vejíček 11 vás zdraví u naší další herní série Need for Speed Most Wanted. A my se posuneme dál po kariéře. Máme před sebou posledního bose, poslední závody, poslední milníky. Začneme milníkama. Tak jdeme na to. Jinak jeden milník jsem bohužel udělal. Ale jelikož se mi seklo nahrávání, tak jsem ho nemohl ukázat. Tohle to projedu až úplně nakonec. Tak a jedem. Jo, máme další milník. Jdeme na základnu. Jeden foťáček jsem bohužel udělal mimo nahrávání. To se omlouvám, ale u nahrávání se mi seklo nahrávání, tak... A zbývají další dva. To bylo 320. Ne, pomalý. Ne, projedem to až na konec. Tak, aj, ta krajta. Tak ještě jednou. Ne, pojedeme až ještě dál teda. A naženeme rychlost. No tak kde pojedeme? Policajti nás chcou. Tak jo, jdeme na ten milník. Tak jsou 320, tak jim dáme, nedáme. Opět ne, opět další fail. Tak pojďme do toho, pojďme. Sakry, já to snad nedám, nebo co? Dámy a pánové, to ne, to... Teď to už musím dát. Tak jedem. Tak dobře, dáme závod a pak to zkusme znova. Takže co tady máme? Začma. Dáme pro.
Ča. Aj, ta krajita. Pěkně jsme jim to natřeli a předběhli jsme. No, paráda. Jedem. Ale. Tak pojď. Aj, ta krajita. Ne. Jsem tu zkrátku nějak nevychytal. Oj, kudy. Nepřehledná cesta jak svině. No, tak jsem si myslel, že to dáme. Teď jsme se trošku zasekli. Dobře, ještě není konec, teprve první kolo. Fous. Tudy ne, tudy. Nějak se mi nedaří dneska. Jedem. Pojď. Zatím jsme první, zatím teda jako.
Pojď, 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 pojď. Uděláme si menší náskok. Kdyby nás náhodou něco překvapilo. To bylo o Fouks teda, to bylo o hodně velký Fouks. Už je předjel. Ani nevím, kudy jsem jel, ale jel jsem. Řídíme se nebezpečnou rychlostí. Tak zkrátku jsme nevzali. Je špatné. A nevadí. Teda prozatím. Pak se přinejším budu proklínat. Teda, vám povím. Je mi v patách jeden. A to je poslední kolo vlastně. Tudy jsem ještě nezal ty tři kolo. Ale ne, to mě zpomalí. Ty šmejde, poslední kolo. Mě nedostane poslední kolo, to ne. Thank you.
Parchante. Nenechám tě. Já ani nevím, kudy jedu. Dobrý. Jakž takž se drzížím. Kriste pane. Napínavý jak šandy. Sakra. Tady máš ty svý procenta. On je za mnou. Ne, já nabuřím. Oj. Pojď si pro výhru, pojď. Máš na to! Ty bejku! O ne! Jo, jsme tam! Juhu! Máme toho! Tak. Závod je náš. A teď si zkusíme ten milník. Tak, 320, jo? OK. Tady z té strany to nepůjde, musíme jít na druhou stranu. Tak, odsud to dáme. Doufám. Máme to! No jistě! Tak, a jdeme na závody. Takže sprintík. Jdeme na něj. A jak vidím, tak je... Dovínka trošku máme. Budeme si šetřit nitro. A přidáme nitro. A ne, naplno úplně, necháme si něco v záloze. Výborně. Ne. Tak pojď rozjet to. Parchante. Dobře jsem mu tam vytlačil. Ne. Ten nákladák, ten je byl čert dlužen. A my se nezdáváme.
parchanti! Jo, jsme zase první. Kovboj. To je závod, to je závod. Mají hromadnou bouračku nebo co? Mezi sebou o ty u té zkratky. Neříkej ho, dokud nepřeskočíš. A nebo nechval dne před večerem. No. Do pytle. Tak to rozjedeme na plný čáře. Tady 1%, to už by mohlo být za chvilku konec. Dávat pozor. Tady to znám moc dobře, takže... Tady mají smůlu, chlapci. Juhu, juhu, je to tam, další závod je náš. Tak se dívám tak na to čas, tak stínem ještě jeden. A další sprintík, tak jdeme na něho. Opět skvělý start, paráda. Blbý auto. To bylo ofous. Taky ofous. Tohle už nebude ofous. Tohle už byl přímý zásah. Hlášení policajtu. Policajti. Jdou po nás. Určitě. Jo. Uhni! Tohle je kanadský kousek! Bez policajtů! Tuhle zkrátku miluju prostě! Ach, pojďme. Máme věrohodný náskok, hodně velký. Velký náskok a do cíle doprovod policajtů. Prezidentský doprovod.
ty parchante! Kudy jedu? To má být zkratka? Pěkně na obě zkratka. Za chvilku bude konec. A já jsem se na zkratce trošku zbrzdil. To byla spíš zkratka do pekla, ty já. Měl jsem takový pěkný náskok, ty jo. Nádherný náskok a... už ho nemám. Ale jsem první! Jsem jednička, jo! Mám to. Jdeme na ty policajty. Nazdar! Jsem ho nebouchu, sakra. Ja. Tak mě se tí zachtělo, jo? Počít doleva. A je tudy. No pojď. Teďka nemůžu volat. Já jedu zas blbě, že? Ej jo. Takže na dálnici kudy rovně? No, zatočit. On se zničil. Ale... tady jsou jeho kámoši. Nazdar, kluci. Co je, kámo? Zdravím tě. Ale kůž. No proto. Musíme udělat ty milníky teda, když už jsme v té honíčce. Protáhneme sice nahrávání, ale... co nám zbývá? On utekl! Hej, aha. Hledanost 3? A tady si dávám pozor na ty SUVčka a takový ty věci. No, že to povídám. Dobrý. Jsou agresivní jak svině. Pánové, netlačte se, na každýho dojde. Au. Paráda! Oh, wow, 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 wow! Just got hit.
Oj, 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 dobrý, dobrý kotrmelce. Noši, vy jste nějací agresivní. 13 minut do armady utíkat. A sakra. Já si musím dát obzvlášť velký pozor. Pásy s dřebama a takový pitlovinky. Už to vidím. Juhu. Dobře, Joši, v klidu, na každýho se dostane. Dobrý. Dobrý. Oni to vzdali nebo co? Oj. Nevzdali to. Ty jsi za mnou, ty prdělo. A to bere zkratkou TU. A ty si myslíš tady co? To je dlouhá honíčka. Bo co jako teďka? Parka. Policejní. Musím udělat aspoň jeden milník. Přetahuji sice, ale když už jsem se tak rozjel, tak... Netěším se, až dostanou posily, to bude... Hodně krutý. No, bude pátá hledanost. Korvetky, to bude ještě krutější teda.
A je to tady, dámy a pánové, je to tady. Tak, teďka to bude ostrý. Posilit záloha zatím není, ale už jsou korvetky. A ty jsou agresivní jak svině. Už mají zálohu, už je to tady. Nestíhám sledovat všechno, nestíhám sledovat mapu, zátarasy. Jo, to je strašný. Tady je. Tak to bylo, folks. Skoro jsem najel na ty hřeby teda. No tak to ne. Vy mě chcete dostat do koští? Parchanti. Jedu úplně do prdele, ale nevadí. Pojďte si proto. Je na čase se jich pomalu zbavovat. A sakra. Teď jsem zlikvidoval sám sebe. Tak, jsem se dostal do vlastní pasti, no nic, no, tak. Bohužel. Občas se stává, že se dostanete sami do vlastní pasti. No tak, zaplatíme. Dámy a pánové, tím se to se s váma loučím. Vy lajkujte, sdílejte, odbírejte, komentujte a jak je známo, tak u příštího dílu nastavíte.